teďka. Pardon, že na to vypadlo, mám zase ceklik. Teď čekáme na Martina. To je on si kupovat Páveliku Sketchpass. Sketchpass? Luky, já nehad Sketchpass. Ty jsi nás zadil. Ty jsi zadil naše kečupové bojovníky. Jaké kečupové bojovníky? Ty jsi měl nějaký klan? Ne. Co mají, no? Já potřeba velká. Dana malá. To je možná padne. Tam nějaký bezďák, nechci do mě. Hej, Minecraft je pro malý kidy, ty jsi natočil Minecraft. Takže neviděl k vám natáčet. Další epizodu Limba? To bych mohl, za tě nejvíc epizod. Mám jenom Death Ahead. Tam se znovu jsou dvě samé epizody. Obě dvě jsou stejný. Já vím. A proč? To je nějak baglo? Proč? Pro efekt. No tak, přesně tak. Co? Jaký face. Natáčíš? Můžeš mi zabrat. Ano, na mě nenatáčím. Omlouváme se, ale máme nějaké technické problémy. Hlavní nahátor videa Lukin do 286 bude hned zpátky. A to jeho máte, kasení. Ne, nebojte, to nemělo být na vás, to mělo být na Martina. Cože? Já ti pak napíšu za... Hele. Možná zítra bude speciál. Jen takový, že jedeme se chvíli navíjet, byl si tablet. Je, vlastně ono to a pojedeme do Prahy. Takže i možná Martin bude natáčet. No jo. Takže budeme i v Praze, půjdeme přes Karlův most. Kamenný most. Kamenný most, ale koho zajímá dějepis. Ne? Ne. Ano, přes Karlův kamenný most. A půjdeme na nějakou vši. Takže všechno natočíme. I tu vši. Ale i vši jsou toho vtipem. Ne, vůbec nepašuju sticky. Já mám v tašce. Aha. Co? Ukaž to. Pašujem. A vyndej. ne ty sticksy. Žádný product placement. A jako jednu tu sticksku. Jak jsi to měl?
Žádný product placement, pozdě, vole. To musím vystřihnout. Máš něco na hende? No. Co to kur... Nazdáš vole? Teďka natáčení na vola. Nazdáš vole? Pomalu další než Lagang. Ani ne. Má to Nejdelší. teprve 5,5 minuty. Lagang měl 5 minut maximálně. No a to jsme cestovali na Pavelíku. A každý jsme byli, ještě jsme šli s Albáčem. A ty jsi nekupal Pavelíku. A já jsem nebyl na malý. To bude ten háček. Nikdo nebyl na malý. No právě. Všichni se chceli na podnik. Všichni chtěli po cestě. No, povídej. Vodka facepalm. Nápadnost. Tak to mašuju na to. A vytáhl jsem svůj 13 let starý počítač. Takže budu natáčet nějaké videa. Upozorňuju, nejsou tam moc do výhry. Upozorňuju, Možná tak 1 nebo 2. Vím. Takže na to nějaké video natočím. Upozorňuji, že on mi ještě furt dal link na Geometry Dash Flow verze na počítač zadáhnout. No, protože ještě jsem se na počítač nedostal. Wow, Čeha, video, Wave Challenge. Já jsem se na to dostal. A to Wave Challenge, to jsem natáčel asi celý týden. Easy. A já ty stejně jsem byl neaktivní. No právě. Tak a tady se s váma loučíme.